Pocházím z Hradce Králové, kde jsem jako dítě chodil k mistrům houslařům, pilařům. Musím říct, že to byl úžasný zážitek, protože já se vám přiznám, že k houslím mě přivedl Čech. Houslařské laky. Mě to vonilo neuvěřitelným způsobem. A to byl první jako moment, že jsem tam do té dílny začal rád chodit. Pak jsem se dozvídal všecko o těch nástrojích, o tom, jak se restaurují, jaký jsou vevnitř nápisy. No a tím jsem byl definitivně chycen a začal jsem se tím zabývat sám. Dneska o tom píšu publikace, nahrávám v různá alba z historií houslí. No a samozřejmě dělám to taky na koncertě. A dneska to bude takový napůl koncertík, ale taky trošku povídání, protože to povídání za to stojí a já vás s tou tajuplnou historií houslí, hlavně italských a francouzských, chci seznámit. Naposledy jsme spolu mluvili o 21. ročníku Benevicova festivalu v roce 2019. Je hrozná škoda, že kvůli opatřením a bezpečnosti jak vystupujících, tak konec konců i návštěvníků festivalu vlastně 2 roky jsme mlčeli. Byly to 2 roky, ve kterých patron festivalu a zároveň jeho dramaturg Jaroslav Svěcený slavil 60, kterou jsme právě na Benevicově festivalu chtěli společně oslavit. Potom jsme se pokusili v rámci kulturního centra tento speciální koncert přesunout na jiný podzimní termín, ale ani to vlastně kvůli další vlně koronaviru nedopadlo. A tak se s patronem festivalu, už starším než v kulatém 60. létu jeho narození, setkáme až letos. Jaroslav Svěcený nám svou přízeň zachoval, opět se nám podařilo sestavit, myslím, velmi zajímavý program. A původně tenhle program letošního ročníku čítal dokonce víc koncertů, než nakonec v České Třebové zrealizujeme, protože jeden z vystupujících, který se na plakátech objevil už po třetí a byl po třetí stažen, teda police symfonie orchestra vlastně zjistila, že za tu dobu, co jsme odkládali jejich koncert v České Třebové, se natolik rozrostli a vytvořili natolik velkou koncertní show, že se na velký sál kulturního centra v České Třebové bohužel nevejdou. Program letošního ročníku začíná klasicky vystoupením Jaroslava Svěceného. Já si s dovolením vezmu tahák k ruce, abych řekl správně i všechna data. 20. dubna bude zahajovací koncert letošního ročníku. Jmenuje se Tajemství italských houslí 17. až 19. století. Vystoupí Jaroslav Svěcený a jeho sdružení, na které v České Třebové už konec konců jsme zvyklí, tedy Virtuosi Pragenzes. Navíc s vazbou na Českou Třebovou, jak mnozí z vás víte. Dalším koncertem je speciální bombónek. 21. dubna přijede do České Třebové Prague Cello Quartet. Z toho názvu kvartet je jasné, že to jsou čtyři, a z toho názvu cello je jasné, že to jsou čtyři violončelisté. Obliba tohoto uskupení vzrostla i díky tomu, že do svého repertoáru zahrnuli nejenom klasické skladby, nejenom skladby z klasické hudby, ale také mnoho jejich zpracování populární hudby. To znamená, na koncertě nezazní jenom klasika, ale také spousta věcí, jaksi na violoncello odehraných bez zpěvu, ale známých třeba z filmů, a to včetně hollywoodských. Dalším koncertem 29. dubna bude vystoupení klasického hosta Benevicova festivalu, komorního orchestru Jaroslava Kociana, který stejně jako smíšený pěvecký sbor Bendl je vlastně pravidelným vystupujícím každého ročníku Benevicova festivalu od jeho založení. Když jsem zmínil Bendl, tak přeskočím jeden koncert, abych se dostal k němu. Bendl zakončí se svým hostem i letošní ročník festivalu. Bude to 7. května, opět na sále restaurace Hospody u Coufalů v Přívratu, v Rodišti Antonína Benevice. No a přeskočil jsem vlastně asi hlavní tahák, který předpokládáme opět nejenom Třebováky zaujme. Je to 6. května Beatles Night, tedy koncert věnovaný slavné kapele Beatles,
v symfonickém provedení, ovšem i se zpěvem. To znamená, diváci uslyší vlastně klasické, známé, možná už téměř lidové písně Beatles v symfonickém provedení. I letošní ročník se snažíme udržet maximálně vstřícný i v hladině cenové. To znamená ceny, za které můžete do České Třebové, respektive Třebováci, do svého kulturního centra přijít, jsou, myslím, velmi vstřícné a navíc pro naše abonenty z kruhu přátel hudby stále platí stejná výsada, že vstupné mají za polovic. Myslím, že by tahle ta věc nás mohla přilákat na koncerty Benevicova festivalu i z toho důvodu, že tělesa, která u nás hrají za vstřícné lidové vstupné, hrají všude jinde za dvojnásobek. Čili vlastně i ten běžný nečlen KPH má u nás výraznou slevu.